Ahoj všichni fanoušci Pavology! Vítáme vás na O2 Inspirologicon tady v Metropoli Zličín. A cože se tady děje? Je tady městečko z kontejnerů, kde můžete najít spoustu inspirujících příběhů nejen od vašich oblíbených youtuberů. A my se s naším Inspirology Bubble Tea od Pavology jdeme podívat za všema a vyspovídat je. Tak pojďte! Ahoj! Ahoj! Ty se zeptal, kluci, co tady vlastně děláte? Já jsem se přišel sem pozrieť, zainšpirovat. A Zachy, ty máš tady svůj kontejner. Já jsem vlastně jeden z inspirátorů. Remakeovali jsme starý oblečení, což znamená, že si třeba člověk přinesl starou košili a my jsme ji třeba nastřihli, nabarvili, aby vypadala zase jako nová. A ona už se byla taky podívat na Inspirology, tak jak se ti tady líbí? Já jsem tady byla třeba 5 sekund v tom areálu, ale jako super. Tak máme tady ambasadora Káju Nováka a já se tě zeptám, ty už jsi se tady všechno prošel, jaký kontejner se ti nejvíc líbí? Nejvíc se mi líbil kontejner Zachyho, kde se dělá DIY a všechno možný. Mám tady Adama Macha, ahoj. Ahoj. A Aničku Šulcovou. Ahoj. A jak se vám tady líbí na Inspirology? Začnu Adamem, pardon, Aničku. Já musím říct, že je to naprosto neskutečný, moc inspirující a fakt se mi tady líbí, je to fakt skvělý. A Aničko, tebe se zeptám, ty máš tady dokonce svůj kontejner, tak co tady děláš, čeho se týká tvůj kontejner? Jako, není to úplně můj kontejner, ale mám tam svoje jméno, jsem tu z Dance Academy Prague, tanečním studiem, ve kterém vlastně tancuju. Já tady stojím s Adamem Mišíkem, ahoj. Dobrý večer. A chci se tě zeptat, jak se ti tady líbí? Mně se tady líbí perfektně. Já musím říct, že byl to krásný slunný den. Myslím si, že jsme všichni opálený dneska už a bylo to perfektní. A už jsi vyzkoušel nějaký kontejner? Vyzkoušel jsem si virtuální realitu, málem jsem se zabil, protože jsem to málem zakopnul. Tak stojím tady s Jemim, ahoj. Ahoj. A ten vlastně tohoto všechno má na starosti. Zeptám se tě, jak vznikl tenhle ten koncept? No, vzniklo to na cestách, ten nápad. My jsme byli někde a jsme si říkali s Davidem, jak je to super, že jsme jako v cizině a že se všichni usmívá, všichni jsou jako pozitivní a všichni tě zdraví, říkají na ulici, jo, vypadáš dobře, prostě pojď na pivo a tak. A tady v Čechách vždycky všichni jakoby sklopej zrak a tak. Jsme si říkali, tak pojďme něco pro to udělat. A vymysleli jsme vlastně ten YouTubeový seriál, který jsme začali postovat každou neděli, Inspirology Y pro generaci Y. A začalo o něj být zájem a tak jsme si řekli, no ale nemůžeme na ty lidi se dívat jenom skrz monitory, pojďme udělat, že pozvem. Měli jsme tu 3 zóny, Inspi Spirit, Inspi Fit a Inspi Digi. Tak jo, moc děkuju za rozhovor, měj se hezky a ještě si to užij, jinak bezva akce a určitě příští rok se těšíme. Děkuju a zdravím Babology. Čau.